číslo 71 Milan Gulaš. Konečný spalikání na celý projece Sanilace Škoda Plzeň 3-4. Ještě za Sanilákaru prodloužení Brankář Sanilace Škoda Plzeň číslo 31 Milan Svoboda 2 a Brankář Sanilace Škoda Plzeň číslo 43 Milan Svoboda 1. Vážení sportovní přátelé, dámy a pánové, gratulujeme a ohlašuje nejlepší hráče dnešního utkání, nejlepší hráče hostujícího.